Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a nep, i když je to psané černé na bílem, nemusí to být černobílé. Dnes se vrátím ke slavné schůzce ministra Blaška s Martinem Nejedlým. Pak vám řeknu, co nám vládní politici vzkazují z veletrhu Země Živitelka. Opět varování před kyberšmejdy. A nakonec už druhý šíleně bláznivý komentář Jaroslava Krále, tentokrát o tom, proč nemít děti. Jdeme na to. A jak už jsem řekl v úvodu, chce, nechce, abych tak řekl, se musím vrátit ke schůzce ministra, nebo k setkání ministra Blaška s Martinem Nejedlým. A to z toho důvodu, že vlastně ono to mělo pokračování a to pokračování bylo absurdní kritika hnutí ano. Já vám ukážu, kde. Tak nejprve já jsem byl v Furaoste komentářích s Jiřím Kubíkem, kde odmítli přijít pěti koaliční politici, obhájit nejenom toto, ale i ty další jejich maléry. A už tam se do mě Jiří Kubík pustil. Ono to pokračovalo potom, že on napsal tweet. Tady ho máte. Když nikdo z vládních politiků není schopen přijít do dalších komentářů, diskutovat o kauze ředitele IKEM ani o bouřkové seanci Blažek Nejdlí, je to srabáctví. Ale když se zástupce hnutí Ano ve vysílání hodlivě domáhá vyvozování politické odpovědnosti, tak je to pokrytectví. O tom já jsem mluvil tady už minule. A já jsem myslel, že už se k tomu ani nebudu vracet. No jo, ale musím. Proč? No protože na, jednu stranu šéf Jiří Kubík říká, že to je pokrytecké, když chceme, aby někdo vyvodil odpovědnost z let z čeho, co tady dělá vládní koalice, aby potom jeho redaktor Lukáš Valášek na ten samý tweet den poté napsal, Šéfové koaličních stran se dušují, že si s premiérem Petrem Fialou budou chtít vyjasnit účast ministra spravedlnosti na oslavě Martina Nejedlého. Pozoru hodné je, že Babišovo opoziční hnutí ano, Pavla Blaška nekritizuje. Nikdy a za nic. Takže, proto se k tomu vracím. Co se tedy stalo? Opět kritika hnutí ano. My s tím nemáme vůbec nic společného. Tady to na nás nemohou hodit ani, ani smykem. Prostě to nejde. To není jako u inflace. Oni řeknou, no jo, ale na to jste už zadělali vy. Jo, nebo u cen energií. No, ale to už jste mohli začít řešit vy. A tak dále, a tak dále. Vždycky se o to snaží. Ne tak tady, tady ani milem. Oni to nemůžou na nás hodit, tak na nás začnou házet to, že buď to kritizujeme, tak jsme pokrytci, anebo to nekritizujeme, tak je to podezřelé. Ale to vlastně z toho vůbec není úniku. Jo, tady vidíte dva tweety, ty si protiřečí a jsou to novináři z jedné redakce Seznam zprávy. Buď platí jedno, nebo platí druhé. Tak, za mě je to obsese, obsese médií ve vztahu k ANO. A snaze za každou cenu ano namočit i do něčeho, s čím nemá vůbec nic společného. Například v tom, že buď, je, buď my destruktivně furt kritizujeme vládu, anebo ji naopak nekritizujeme. A pak jako tohle to nemá řešení. Cílem tedy je za všech okolností vylíčit hnutí ano a politiky jako, e, jako že to je něco špatného. Kdyby zůstalo o u tweetu OK, ale oni k tomu ještě napsali článek, tady máte odkaz. Vidíte? Vyšel na novinkách. Po každé spustí opozice vyrvál, po schůzce Blaška s Nejedlím je podivné hrobové ticho. A kdyby jsme spustili vyrvál, tak by byl článek, co máme co spouštět. Vyrvál, kdo ví kdo, kdy se setkal s Martinem Nejedlím. Jo? Neuvěřitelný. Jo? Tady podle politologa Miloše Brunclíka se tak nabízí pro kohokoliv z opozice příležitost, aby se mohl do vládní koalice opřít nebo do ODS, nebo do Pavla Blaška. Je mi divné, proč se tak neděje. Nedokážu si to úplně vysvětlit. Kdyby se tak dělo, tak on by se jako hrozně divil, proč se tak děje. Prostě za mě je úplně neskutečné. Mimochodem, já už jsem mi v televizi říkal, že bych potřeboval trochu manuál toho, jakým způsobem máme vlastně reagovat. Protože, co si vzpomínám, tak Pavel Blažek se setkával s prezidentem i s Martinem nejedným při sestavování vlády. A to s vědomím premiéra a dalších pěti koaličních politiků. Když se ta vláda sestavovala a potřebovali vlastně nějakou kooperaci s prezidentem republiky. Tehdy to teda nevadilo, že se scházel s Martinem Nejedlým, když byl v té funkci, měl moc, teďka tu moc nemá a najednou to vadí. jo, Takže vidíte, jo, ono, tam si člověk vlastně nevybere, jo, kdy by to měl kritizovat, kdyby to neměl kritizovat. Tak, ale že nejde jenom o novináře. jo, to Já jsem se tady připravil za ten týden, co nastalo. Tak tady se třeba. Do mě a do nás pustili politici ze stanu. Tady máte tweety, Lukáš Novák je nějaký eh, pr specialista, poradce eh, Hnutí stan. Eh, tak, vy asi myslíte Hnutí stan, protože já jsem se ho zeptal, jak se k tomu oni postavili. Jeho politici k tomu tedy rozhodně nemlčí. To by totiž bylo úplně trapné. Zatím k tomu trapně mlčí jen politici Hnutí Ano. Proč asi? A můžeme tedy znát váš názor. A já jsem na to reagoval. Rozumíte, takže koaliční, koaliční kolegové ze stanu vlastně vyzývají opozici, aby kritizovala jejich koaliční partnery. To už jako fakt nevymyslíte. Tak se napsal, tak jim naložte sami, proč nás do toho vybízíte. To je vaše ostuda. A tak něco udělejte. Tak řekněte, ať tam není minister spravedlnosti. Takový to, my si to s nimi vyříkáme. Co to je za, za, za kritiku? A on mi odepsal, nenakládejte a nechovejte se jako na základní škole. Je to strašně legrační. Jen, mám, jen nám řekněte, jaký máte názor na zkusku pana Blaška s panem Nejedlým. Tedy jestli nějaký máte. Určitě to bude zajímat i ODS. Mimochodem, já jsem se k tomu vyjádřil opakovaně v médiích, v pořadech, na sociálních sítích a tak dále. K tomu se připojila Barbara Urbanová, poslankyně Zastan. Pane kolego, jak by řekl další náš kolega, škoda, že si Patrik Nacher, a Pavel Růžička, ten náš poslanec, kteří jinak komentují úplně všechno, nenašli čas na vyjádření ke schůdce Pavel Baška s kámošem z radu za zemena e, nejedlím, Ale možná se to k ním jen nedostalo. Jak říkám, my jsme se k tomu vyjádřili, ale zřejmě pro politiky hnutí stan nedostatečně razantně. Tak mě teda zajímá, jak se k tomu i teď do budoucna postaví politici hnutí stan. Řeknou, pokud zůstane minister Blažek ve vládě odcházíme? Ne. Oni jakože budou jednat a zase se pojede dál, ale nás budou popichovat, aby jsme ho kritizovali. A když to dělat budeme, tak zase řeknou, no vy jste ale destruktivní opozice, kdo ví, s kým se scházíte vy. No, oni to totiž dělají i jejich voliči, aby jsme měli teda ten obrázek komplet, takže to dělají novináři, dělají to pěti eh, eh, pětikoaliční eh, poslanci a politici, kolegové, eh, jejich kolegové, tak to dělají i jejich voliči. Přišel mi mail, dobrý den, jen ruský šmejdi neodsoudí pětihodinové setkání Blaška s ruským švábem Nejedlím. Neodsoudili ho, neodsoudili ho Okamura SPD, Konečná z KSČM, Maříkova se z SPD, Juchelka a Nachers ano. Vůbec nevím, jak na to přišel, já jsem to odsoudil, ale samozřejmě ze svého úlu pohledu udělal jsem si z toho, udělal jsem si z toho srandu. Myslím si, jak jsem tady i zdůraznil, za mě je pro mě mnohem horší, jakým způsobem ministerstvo spravedlnosti se třeba postavovalo k těm hromadným žalobám. Zdá se tedy, že ano, má k Rusku, už jsme najednou u Ruska, stejně daleko jako SPD, KSČM. Jiné vysvětlení pro zlehčování setkání Blaška s nejedlým není. To vládní poslanci to více odsoudili než vy s Juchelkou. Oni to odsoudili, ale nenásledují tam ty konkrétní kroky, k čemu to je. To, to opravdu žerete jim to divadlo? Oni to odsoudili razantně a neudělají vůbec nic. A co jako? A, co, a, a, a proč my se v tom máme angažovat? Takže výsledek je, výsledek je že my jsme vlastně, že ministr za ODS se, sejde s Martinem Nejedlým a výsledkem toho je, že ano má blízko k Rusku. Tak tohle jsou voliči pěti koalice. No nic, my jdeme dál. Nekonečný návrat k daňovým balíčkům. Tentokrát DPH u novin. Já jsem si tady pro vás připravil takovou infografiku, aby to bylo úplně všem jasné a jsou to fakta. Únor, premiér, vyšší DPH na knihy či noviny nebude. Nechci ohrozit média, slíbil premiér Fiala. Únor 2023. Květen 2023. Noviny v ohrožení zatíží je plná sazba, základní sazba. To byly, jo, 21% když to tam v rámci daňového balíčku posunuli. Srpen, to je teď, na noviny se nakonec nebude vztahovat nejvyšší DPH, budou v té nižší 12% sazbě. A tohle to je ta vláda, která říká, že má jako jasno, že má kompetentní rozhodování, že to nemění. Jo? Neuvěřitelné. Když už jsme teda u toho, tak tady mám pro vás i svůj vlastní tweet, abyste neřekli, že jsem generál po bitvě. A tam já píšu: DPH za noviny klesne na nižší sazbu za 3, 2, 1. A zveřejnil jsem to 11. května. Tak to trvalo 3 měsíce a za 3, 2, 1 šup, a už to spadlo z 21% na 12%, jak jsem já předvídal. No, mimochodem, tady krásná tabulka, odkaz na článek v deníku, která ukazuje, že i ta. Nižší 12% sazba bude patřit k těm vyšším v Evropě. Jo, jak vidíte, vyšší to má jenom Estonsko a Chorvatsko. Chorvatsko má 13%, Estonsko 20%. V Estonsku ale na digitální třeba knihy se vztahuje 9% sazba a na digitální tisk 5%. Každopádně to bude patřit mezi ty vyšší, ale. Já jsem nakonec rád, že to oni dali dolů, ale je to prostě šílený kolotoč. A takhle to bude mimochodem, dámy a pánové, fungovat i v tom zbytku toho balíčku. Jo, to, co Funo robit nemělo, v květnu bylo, tak v srpnu zase platit nebude. Takže ty otázky, co bychom navrhovali my, tak my navrhujeme jednak furt to samé a za druhé, já se skoro bojím, jakoby k čemu my budeme přeřazovat ty pozměvací návrhy. Protože my nevíme, na co to vlastně, na co to vlastně dát. Tak, a teďka poslední část z aktualit Země živitelka letos, 49. ročník. A mě tam zaujaly vlastně dvě věci. K jedné se vrátím úplně na konec, co řekl premiér Fiala. A v této chvíli bych si rád dovolil komentovat slova ministra zemědělství Marka Výborného, který tam oznámil, že zemědělci dostanou 240 milionů korun jako mimořádnou pomoc. Stát k 160 milionů korun z peněz Evropské unie přidá kofinancování ve výši 80 milionů ze státního rozpočtu. O co jde? Se člověk jako ptá. Jde o kompenzace za zrušené dotace. Jo, slyšíte dobře? Ještě jednou. Jde o kompenzace za zrušené dotace. Takže, to je, ne, to je neuvěřitelný. Ministerstvo kvůli úsporám, to jsou ty úspory, jak nám slibuje vláda, zrušilo dotační program. A protože zrušil dotační program, tak to bude kompenzovat těmito penězi. Pro, v tomto případě pro chov skotu na maso a chov dojnic. Takže vy zrušíte dotace, ale uděláte kompenzace. Ale peníze jsou furt stejné, jenom se to jinak jmenuje. To je prostě šílenství, šílenství na pochodu. No, takže my radši půjdeme na ochranu spotřebitele. Nejprve dvě statistiky a potom ono varování před kyberšmejdy. První statistika, že klesá počet důchodců s exekuční srážkou. Tady odkaz na článek a, a ta čísla jsou zajímavá. V červnu letošního roku bylo 28 520 sedm seniorů, kteří mají exekuci na důchod, což je o nějakých bezmála 14 000 méně než za stejnou dobu loni. A vlastně stejný pokles je i u exekucí na invalidní důchody. Těch bylo letos evidováno 13 308, což je zase pokles o nějakých 13 600 je téměř o 50, nebo více, o více než 50 Je to dáno hodně tím, že se zvýšily ty nezabavitelné částky, to znamená, že potom vlastně v těch exekucích není co strhnout. Tady k tomu potom do budoucna já se vrátím, protože mám v plánu změnit, navrhnout některé změny u exekučního řádu, které se týkají jaksi zlehčení pozice pro zaměstnavatele, kteří s tím vůbec nemají nic společného, ale i tam budeme muset nějakým způsobem právě řešit ty srážky zemzdy, které jako extrémně klesly. Zejména mě to třeba trápí u přednostních pohledávek, jako, jako, se platí u výživného nebo u škod spáchaných, u škod vzniklých stresného činu. Tak to je první statistika. Druhá se týká Solusu, kde vlastně opět máme rekordně nejnižší počet nebo poměr, je to v procentech lidí, kteří mají svůj, svůj dluh po splatnosti a je to 4,56. Dříve to bylo 4,8, asi pamatuju, když jsem to dřív sledoval v rámci bankovních poplatů, a to bylo 7, 8 i 9 To znamená, že zatím to vypadá, tady vidíte i tabulku, graf po jednotlivých krajích. Ve všech krajích klesá počet, počet ten poměr počet lidí, kteří mají dluh po splatnosti. To znamená, že i v této situaci se zatím, zatím daří ty dluhy splácet včas. Poslední informace v rámci ochrany spotřebitele je ono varování opět před kyberšmejdy. Oni jsou dneska, je to čím dál sofistikovanější, to už jsem vám říkal minulé, falešní investi, investiční poradci přicházejí s čím dál více propracovanějšími způsoby, jak vás nalákat na vysoké zhodnocení v podobě investic. A teď jde o to, do čeho? Do kryptoměny či do akcí velkých společností, jako je třeba ČES nebo e, Agrofert. A teďka tady v tom článku máte i e, vlastně, jak oni, oni, to, oni to dělají. Je nějaká reklama na internetu nebo faleční poradce po telefonu nabízí výhodný nákup akcí e, či kryptoměny. U těch akcí tomu vůbec nerozumím, že to si můžete koupit přes broukera napřímo. Může zne, zneužívá se známá jména osobností nebo firem, Petr Pavel, Petr Fial, Leoš, Mareš, Čes, Agrofert a, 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 podobně. Pokouší se vás přesvědčit, abyste se začali posílat peníze na investiční účet, nebo vám rovnou nabídne pomoc přes program nebo aplikaci, kterou si máte stáhnout do vašeho zařízení. O tom jsem také hovořil minule. Že jakoby klikem přes tu URL adresu vás to někam přesměruje. Upozorní vás, že banka se pokusí platbu zastavit. Takže oni vás i vlastně dopředu řeknou, že ta banka bude reagovat jakoby dobře, ale že vlastně vás oni, ty bankéři, vám vlastně jakoby zabrání v tom, aby vy jste zhodnocovali své peníze. Prostě úplný nesmysly. No a pak tam máte krásně i vysvětlené, co je to phishing a ten vishing, kdy internetoví podvodníci hledají ty cesty, jak vás napálit. Ten phishing je rozesílání mailů, které vyvolávají dojem, že pocházejí od důvěryhodné firmy, banky, úřadů. To je to, co tady probíháme furt, e, furt, dokola. V posledních letech se rozšířuje také phishing, což je obdoba phishingu. Místo e-mailu ale využívají kyberzlošinci metod sociálního inženýrství v průběhu telefonních hovorů. Podvodníci se v tomto případě příjemcům hovoru představují jako pracovníci banky, to je to, co jsem já řekl, že takhle to nefunguje, takhle banky nekomunikují, kteří zjistili napadení bankovního účtu, případně jako bezpečnostní experti, kteří chtějí zabezpečit jejich počítač. V tomhle jsou vždycky být opatrný a radši do té své banky zavolat, ověřit si to. Tak, a my jdeme na další rubriku. politické hyperkorektnosti jsem se minule věnoval komentáři Jaroslava Krále, kde nám popisoval, že by staří lidé neměli volit. No, vy jste na to reagovali a poslali jste mi odkaz na jiný jeho článek, kde on vlastně píše, že dneska je v pořádku a není nezodpovědné, že by lidé neměli mít děti. Takže jsem zjistil, že to je opravdu šílenec. To je šílenec. Pojďme se na tenhle ten jeho nový Komentář pro mě nový, ale asi ho napřál už dřív. Podívat. Tak, dobrovolná bezdětnost je téma, které zajímá psychologi, ekonomi a tak dále. Důvodů, o které se tato volba opírá, existuje řada. A naprostá většina z nich není ryze sobecká. Když takhle člověk napíše, tak už tam vidím, že to sobecké je. Důvodem, proč nechtít děti, jsou v první řadě globální klimatické změny. Už to začíná obavy o přírodní zdroje a strach z budoucnosti. Jaký strach z budoucnosti? Tak když nebudu mít děti. Když, kdyby se všichni řídili tady logikou Jaroslava Krále, nikdo nebude mít děti, nikdo nebude mít děti, proč on by je neměl a v ostatní by je měli mít teda, jo? Ne, tak v tom případě není strach o budoucnost, protože už tady nikdo nebude žít. Jo? Prostě to se vylučuje navzájem. U... Neskutečný na toho, do jakého světa své potomstvo přivedeme a jak moc další malý člověk zvýší uhlíkovou stopu, mnoho dnešních párů přivádí k myšlence se vlastních potomků raději vzdát. Ne, za mě je to prostě, že jsou pohodlní a nechtějí se starat o ty děti. Jo, to je jako sorry. Protože kdyby se takhle dívali jejich rodiče na tu věc, tak se oni nenaradili, včetně Jaroslava Krále. Rozhodnutí ke světové populaci rozšířením genofondu nepřispívat, tak lze považovat za na rozumné. Opomineme-li pak blaho, společnost zůstává subjektivní rozhodnutí. To ani nerozumím. Nemít děti je normální. Ne, není to normální. Není to normální. Jo, za mě není to normální. A to já jsem jako obecně opatrný. No, pak se tady on pouští do nějaké ekonomické analýzy. Už to máme, jo, že to je finančně náročné. Ano, mít děti je drahé. Ekonom Lukáš Kovanda výdaje vyčíslil na zhruba 2 miliony do 18 let. Tak a teď už tam začínáme mít téma muži a ženy. Jo, jako bych to tušil a čekal. Přitom podstatná část této zátěže finanční leží na mužích. Partnerky čeká příliš dlouhá mateřská a po ní značná kariérní stagnace. To sebou často nese společenskou degradaci žen jako takových. Dlouholetý pobyt doma, ekonomická závislost na muži a stereotyp i stereotyp vedou k frustraci, vyhoření, rezignaci na vlastní život, osobní rozvoj i péči o svou tělesnou schránku. Jaroslav Král má velkou péči. Tak to asi fakt jako nevím, za koho on mluví. Jo, nerozumí. On mluví za sebe, jak uvidíte na konci, na konci toho jeho komentáře. Ale schovává se za, za zelenou planetu. Teď v tomto případě se schovává za ženy, na kterých ta výchova je a kteří tím přijdou o pracovní a kariérní rozvoj. Tak, no, na konci potom má děti vás připraví o nezávislost a svobodu, tu to máme. A teď to přijde. Osobně věřím, že bych byl skvělým otcem. To mám vždycky strach, když se takhle člověk jako pochválí. Pro děti mých přátel i blízkých jsem ten nejoblíbenější strejda. Teda musím říct, že pán král je teda fakt jako skromnost sama. Ale vlastní děti v životě nepotřebují a z výše uvedených důvodů určitě ani nechci. A toto máme. On je nechce, takže to kamufluje. A co vy? Proč jste se rozhodli zůstat bez dětí? Šílenec. To šílenec další, takže eh, jinými inými slovy Jaroslav Král je králem je králem sobců, protože minulé říkal, aby staří lidé nevolili. Teď se přiznal k tomu, že nechce mít děti, kamufluje to různými vzletnými důvody. A my radši půjdeme dál, než bych tady řekl nějaké vulgární výrazy. Podrubrika Dvojí metr. A tady máme dvojí metr, pokud jde o tresty za slovní projevy. Asi jste zaznamenali, že Tomáš Čermák dostal za propagaci terorismu 5,5 let tak jsem si našel, co on mimo jiné řekl. Musíme se nastartovat a nakopnout k radikálnímu odboji. Zbavíme se těch vyžeranců jednou provždy. Nastolíme si tady vlastní pořádek, vlastní zákony pro všechny. Například. Nebo podle státního zástupce vyzývá své příznivce, aby se podíleli na převzetí politické moci v ČR a vymenili se tak z mezinárodních struktur a organizací Evropské unie a NATO, přičemž uváděl, že hlavním cílem násilných aktivit jsou členové parlamentu a vlády. Dostal za to pět a půl let. Názory jsou to hloupé, což o to, nicméně nevím, jestli, to je otázka, jestli člověk má za takovéto názory dostat pět roku, v kontrastu, proto je to dvojí metr, když pak vidíme, co se děje někde jinde a co říkají jiní. A tady skoro náhod mám takový print screen tohoto z toho článku, kdy tady Čermák byl odsouzen a hned pod tím je článek Sláva Putinovi, Romové se v korupce utrhli ze řetězů. Policie tomu záměrně nechává volný průběh. Takže tam, tam, se, tam se provolávala Sláva Putinovi, utočili si tam tenkrát, jestli si vzpomenete, na Ukrajince, jak byli na tom balkóně a policisté to nechali být. Tak mě teda zajímalo v tom kontrastu s tím, a ty články jsou pod sebou, jak vidíte, jo, jestli tam teda ta policie také nějak zasáhne proti těm slovním projevům. Stejně tak jsem si našel eh, už letitý, takový eh, známý eh, tweet nebo vystoupení na, na sociálních sítích, ani nevím, kde to vyšlo, Martina Langa, což byl komunální politik ODS, já přečtu jenom část, a pokud si vzpomínám, tak on za tohle to dostal jenom podbínku. Tak poslouchejte. Zeman je druhý Hitler a je nutné ho podřezat jako svini. Člověka, který nedodrží dohody a smlouvy, jistě lze nazvat proradným prasetem, a slušní lidé se takové morální zrůdě vyhýbají. Adolf Hitler takovou morální zrůdou byl, nedodržoval žádné dohody a smlouvy. Český stát, který uzavře smlouvu a poté zneužije parlament, aby smlouvu porušil, klesl na úroveň proradného prasete. Poslanci, kteří zvedli své ničemné pazoury pro schválení zákona o zdanění církevních restitucí, jsou smradlavá proradná prasata. Jo, tady já, pozor, jo, jenom připomínám, že ten text, proto to dávám do kontrastu dvojí metr s Čermákem, že to není jenom vůči Zemanovi, ale jak jste četli, je to vůči poslancům, kteří pro něco hlasovali. Je to vůči jakoby skupině politiků. Stejně tak, jako to měl ten Čermák, pojďme je vyházet tam odsud. Jo? Dokonce jsem přesvědčen o tom, že, e, že, že, takové zrůdy je nutné pozabíjet, aby svou morální zrůdností nenakazili zbytek národa. Jo, ty poslanci. Nejsou to lidé a je dovoleno je pozabíjet. Jako a tak dále, já už to radši nebudu číst, nebudu číst dál. To znamená, že tady vidíte, že bohužel se s tím roztrh pytel. Tady to řekl nějaký čermák, tady to řekl dokonce komunální politik. Ten vím, že pak ho Odes vyloučila nějakým způsobem. On za to dostal podmínku, ale mě by teda zajímalo to hodnocení. Protože když si to přečtete, tak si to zvětšte, zastavte si, přečtete si to celý. Já tady fakt tomu nechci dělat reklamu, nechci to číst celý ten jeho text. Mně to přijde jakoby jedno jako druhé. Tak bych docela zase, jako v tom prvním tématu, bych docela znal manuál teda. Mně to přijde všechno přes čáru, upřímně. Mně to všechno přijde přes čáru. Víte, že já podporuji různé demonstrace, manifestace proti vládě. Ať už v té vládě bylo hnutí, ano, nebo teďka pěti koalice, a nesmí to přesáhnout nějakou míru agrese nebo vyhrožování fyzickou agresí. Otázkou je, jestli za ty slovní projevy nebo písemné projevy má člověk jít do vězení. Pokud ano, tak ale pak by to měli být všichni a ne, že někdo ano, někdo ne. Ale věta... Poslanci, kteří zvedli své ničemné pazury pro schválení zákonu o zdanění církevních restitucí, jsou smradlavá proradná prasata. Nejsou to lidé a je dovoleno je zabíjet. To tam takhle je. Tak, jdeme dál. Teďka trošičku z lehčího ranku. Dvojí metr, a ne, tady infografika, kterou mi poslali jeden z diváků. Komunikace této vlády o přebírání odpovědnosti. Ještě by se to dalo vylepšit, ale myslím si, že to je jako dobrý základ. Vyskytl se nějaký problém, týká se tvého rezortu? Ne. E, sveď to na babiše, to je taková univerzální výmluva a pak není co řešit. Zajímavé je, když ano, vyskytl se problém, víš si s tím rady, ano, tak tam je opravdu, si s tím víš rady, nevíš si s tím rady, dá se to svést na babiše, ano, a už tam zase ta šipka, sveď e, to na babiše, e, dá se to svést na babiše, ne, fakt to nejde, Zase máte ještě možnost, ano, možná by to šlo svést na Babiše, sveď to na Babiše. A když opravdu ne, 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 tak to končí si blb. Já bych tam použil jiný asi výraz. Nicméně myslím si, že takhle lidé úplně instinktivně už jakoby reagují na to, že dneska, jak jste viděli v tom prvním tématu schůzky ministra spravedlnosti s Martinem Nejdlím, že to hnutí ano dostane vynadáno i za něco, s čím nemá vůbec nic společného, jenom proto, že buď něco kritizuje moc nebo málo tady e, si myslím, že ta infografika krásně ukazuje, že jakýkoliv problém, jakákoliv kauza, která se objeví v jakémkoliv rezortu, tak vždycky nevyhnutelně, nevyhnutelně vždycky skončí na Ano, a my jdeme na poslední rubriku. A máme tu zajímavé komentáře ze sociálních sítí. Minulý týden jsme oslavili nebo připomněli si 21. srpen a já jsem tady našel tweet, který bych mohl zařadit do rubriky Demagogie level 2.0. Ten tweet je z profilu Euro v Česku, které propaguje Euro a oni to byli schopni napasovat i k 21. srpnu. Přeč... Poslechněte si. Dnes je to 55 let od invaze vojsk Varšavské smlouvy do Československa. Jejímž cílem bylo udržet nás na východě a zamezit našemu směřování na západ. Podobné síly dnes dělají vše proto, abychom přijali euro, abychom nepřijali euro, bohužel se jim to stále daří. Takže jak vidíte, jak lze napasovat na, na to jaro a vstup vojsk varšavské smlouvy do československa, jak to lze napasovat na nepřijetí nebo přijetí eura. Po 55 letech. Jinými tí, slovy, oni tím říkají, kdo nechce euro, to jsem třeba já, konzistentně celou dobu, tak vlastně chci udržet Českou republiku na východě. A tím mě vlastně diskvalifikují z té debaty. Takže dneska se vlastně vůbec nedá debatovat o tématech, jako je manželství, takzvaně pro všechny, Istanbulská úmluva, zavedení eura a tak dále, protože když máte ten špatný názor, tak máte diskvalifikující nálepku a tím se s váma nikdo nemaže. V tomhle případě chci zabránit našemu směřování na západ. Gratuluji, dostáváte klíčenku Demagogie 2.0. Druhý komentář se týká, jak jsem slíbil, jednoho výroku pana premiéra z veletrhu Země živitelka. Krásně na to reagovala moje kolegyně Berenika Peštová. Mluví o paradoxech. Skoro by se dalo říct, já bych řekl dvojí metr také. Pan Fiala tvrdí, že by Babiš mo by mohl zlevnit potraviny jedním, jediným rozhodnutím. Ten týž pan Fiala už ale dříve prosadil zákon, podle kterého Babiš nemůže do chodu agrofertu nějak zasahovat. Přesně tak. Takže on do toho nemá zasahovat. Tady se mění zákony Lex Babiš, se říká Lex Babiš, směřuje to k tomu. Pravicové, pravicové subjekty tady navrhují zákony, které vlastně v zásadě zamezí aby lidé, kteří podnikají úspěšně, tak aby vstoupili do politiky nebo aby to předtím prodali, jo, ideálně. Ale zároveň premiér Fiala vyzývá Andre Babiše, aby jedním svým rozhodnutím změnil cenovou politiku. Buď platí jedno, nebo platí druhé. Nicméně, abych u tohohle jenom nezůstal. Pokud teda premiér se takhle rozhodl, že bude bojovat proti vysokým cenám a vyzval, na veletrů země živitelka jednu firmu, aby zlevnila, tak kromě toho, že, že, vynechám tu absurditu, že vyzval teda špatnou osobu, tak v té logice, ale on má mnohem blíž k tomu, tak má vyzvat ČES, protože tam je stát majoritní vlastník, aby udělal to tež, aby snížil ceny a neměl rekordní zisk. Proč to neudělá? Proč on vyzývá soukromou firmu, když on může svým rozhodnutím jako majoritní vlastník čezů udělat to u vlastní firmy, byť to není státní firma. Jo? To je zajímavé. No, naštěstí už to jen tak pětikoaličním politikům neprojde, takže na internetu si lidé všímali velkých a vysokých zisků i jiných firm a kladli si otázku, kterou tady položím i já na závěr, proč premiér Petr Fiala nevyzval i tyto firmy, aby aby změnili svoji cenovou politiku. No a tady já jsem našel eh, takový tweet, tady máte print screen, eh, jak si je rozdíl v tržbách a čistém zisku mezi roky 2019 2022. Beton press u čistého zisku plus 251%, stavební lidek plus 693%, pro doma plus 529% zdroj hospodářské noviny 25.8. Zajímavé, Premiér Petr Fiala vyzval jenom Andreje Babiše, kterému ale v každé druhé větě říká, aby se od agrofertu odstřih a dokonce kvůli tomu mění zákon. Tak, to si myslím, že je krásný paradox, to, to, to řekl dvojí metr, krásný komentáře sociálních sítí. Tím se tentokrát s vámi loučím. Pokud se vám ta věda líbí, klikněte prosím dole na odběr. Mějte se moc hezky a za týden opět na viděnou a naslyšenou.